rukami, až Evoškami ochraňuj a neopušťaj mi ho, a neopušťaj mi ho, Matko milosrdenství. Kdo to je? Jenucho, ty jsi ještě vzpůl! Otevři, papino! Nejsi to štávuško! To máš věc, otevři, otevři dveře! Proto se mi třesu! Sebou, sebou! Snad k nám si pojede sám, štěma nobi se dovíďte, mamičko, proto rosta mene děcko. Děvčico, ty mne!